Poselství o narození Ježíše Krista v Betlémě se jako první dozvěděli pastýři, kteří hlídali pod širým nebem svá stáda. Postava pastýře je nám ze stránek Bible důvěrně známá. Sám Bůh je několikrát oslovován jako pastýř Izraele a králové v Izraeli se podle písma měli starat jako dobří pastýři o svůj lid. Také Ježíš se nazývá dobrým pastýřem. V době jeho narození ale byla tato skupina lidí hodnocena jinak než za časů králů a proroků. Lidé jimi často pohrdali. A přesto právě tito jednodušší a chudí lidé jsou prvními svědky té úžasné zprávy, že se narodil Kristus, spasitel světa. V evangeliu říkají pastýři jen jednu jedinou větu. Pojďme tedy do Betléma podívat se na to, co se tam stalo, jak nám to Pán oznámil. Proto ani vy nemeškejte a spěchejte do Betléma a říkejte všem tu radostnou vánoční zprávu. Dnes kvůli tobě a pro tebe se narodil Ježíš, Kristus, aby přinesl lásku, radost, pokoj a milosrdenství, aby ti ukázal, jak Bůh tě má rád. Přeji vám všem radostné a požehnané Vánoce.